Přeji příjemný den, vítám vás u dalšího dílu podcastu Plného života České zemědělské univerzity, dnes s hostem, který ČZU studoval, dodnes také spolupracuje s technickou fakultou a podílel se na vzniku laboratoře ProLab. A také je to další z těch hostů, který má to štěstí, že koníček se mu stal prací. Vítám inženýra Petra Hnízdila, dobrý den. Dobrý den. Asi bychom na úvod měli vysvětlit, jak je to s tím koníčkem, který se vám stal prací. Vy se totiž věnujete modelářství. Kdy jste vlastně s modely začínal? Bylo to už v útlém dětství? No, bylo to vlastně opravdu útlé dětství. Myslím si tak třeba 7., 8. rok. Hmm. Specificky to byly modely lodí. A ono to šlo tak jako ruku v ruce s tím tvořením jako věcí, jo. Kdy vlastně já jsem ještě jako dětství prožil vlastně za totality a nebyly takové možnosti si koupit takové věci, které jsme třeba viděli jako v těch zahraničních katalozích a tak. Takže u nás vlastně to modelářství hodně kvetlo, jo, protože se spoustu lidí snažilo vyrobit si něco sami, co třeba nebylo dostupné. A to byly vlastně prvopočátky koníčků mě. A s jakými modely jste začínal? Byly to lodě. Jezdili jsme často na mácháč, že jo? Jasně. A tak, takže to byly modely lodí. Takže nebyly to vláčky třeba, které jsou taky poměrně časté? Ne. Když se řekne modelářství, tak si možná někdo představí lepení plastových či papírových modelů, ovšem vaše práce to je, řekněme, o několik levelů výše, protože vy tvoříte například RC modely s proudovým pohonem. Kolik času třeba zabere takovýhle sofistikovaný model? Tak já zabývám se konstrukcí a vůbec vývojem toho modelu do nějaký produční formy. Vemte to klidně s tím vývojem, opravdu jako prostě a dohromady. Vlastně ta práce na tom jednom modelu, příprava CAD souboru a vlastně vytvoření, navržení s výrobou těch dílů vychází třeba půl roku až jeden rok. A byste teď naznačil, že používáte tedy počítač, kreslíte někdy i ty návrhy v ruce? Už ne. Už ne, ale dříve to tak bylo. Dříve to tak bylo samozřejmě, ale ten software nebo ta výpočetní technika udělala v tomhle strašný kus vlastně práce za nás a ten pokrok je nezastavitelný. A předpokládám, že to ušetří i čas. Hodně. Jaké technologie vlastně se dnes k výrobě používají? Předpokládám, že vyloženě jenom ruční práce, to už asi v době 3D tisku a laserových řezaček nebude, nebo pletu se? Ruční práce nebo podíl ruční práce jako stále zůstává. A je ale fakt, že někdo prostě z tradicionalistů třeba nepřipustí jako impact tady těch technologií, ale většina lidí, jo, takže je to právě ten zmíněný 3D tisk, ten se opravdu teďka hodně rozmáhá v oblasti modelaření. Ona to souvisí taky s tím, že ty lidi jsou schopní si něco vytvořit na počítači, nakreslit. To 3D modelování se stává alfou omegou vůbec jako v tomhletom koníčku. Takže 3D tisk určitě, no, že už neřežeme lupinkovou pilkou, jasně, máme CNC laser nebo CNC frézku, takže to taky hodně jako urychlí tu práci a zjednoduší, takže ano, ty technologie úplně se do toho dostávají. Předpokládám, že čím se budeme blížit více do budoucnosti, tak asi ta převáha těch technologií nad tou ruční prací bude stále získávat, je to tak? Já jsem velký příznivec 3D tisku, ty technologie, sleduju ty trendy a dokonce si tady dělám doktorskou práci na tohle téma. A musím říct, že očekávám naprostou převahu vlastně aditivních technologií v průmyslu a vlastně i v tom domácím použití. Myslím si, že jsme takový jakoby možná v předvečer toho, než se to opravdu dobře dostane mezi ty lidi. Takže otázka, řekněme, pár let, možná desítek v tom, řekněme 10, třeba 15, tak nějak to vidíte asi. Je to vlastně jenom o tom zpřístupnit to širším masám lidí. Je to jenom o tom zjednodušit vlastně to ovládání, zjednodušit to. A mimochodem, jak se dnes pohybují třeba náklady na takovou 3D tiskárnu? Je to pořád ještě poměrně drahá záležitost, nebo už se dá pořídit do domácnosti? Záleží, jestli jakou technologii vyberete, tu nejběžnější, ale pořídit od 5000 korun takový to domácí tištění. A jak je to vlastně s těmi materiály? My už jsme to trošku teď nakousli. Předpokládám, že polystyren, balza, což asi zná každý, kdo někdy modeloval, tak to už si s tím asi dneska nevystačíte. To jsou tradiční technologie a někdo je samozřejmě používá nebo používají se taky, ale já bych osobně řekl, že to je asi na ústupu. Dílem taky toho, že dneska ty
ti lidé jako už taky třeba nemají tolik času a ty zvládnutí těchto technologií je časově náročný, takže se sahá k nějakým polotovarům. A právě i ten 3D tisk urychluje to a lidi už jsou orientovaní spíš na ten výsledek, než na tu práci samotnou. To je pravda, každý chce mít ten model ideálně už hotový, a než aby strávil rok někde v dílně a pracoval na něm. Jak je to vlastně nákladný koníček modelářství? Záleží asi na tom, co chcete stvárnit, jo? Ale to, čemu se věnuju já, což jsou vlastně proudovými motory poháněná letadla. Na dálkové ovládání, abych to doplnil. Ovládání tvoří takový pomyslný vrchol. Je to velmi nákladný. Bavíme se o hodnotě třeba Škoda Fabia. Takže osobní vůz klidně. Osobní vůz, ale jsou i modely, které jsou přes 1 000 000 korun, vychází. To dilema toho člověka potom, když v ruce drží vlastně ten ovladač a stojí na té runway a kouká, jak se mu 1 000 000 korun znese do vzduchu. A je to, jsou to složité systémy. Tak to musí být docela stres. Je to stres opravdu, protože tyhle ty stroje, jak se říká, lítají rychle, ale žijou krátce. Vy jste mi teď trochu nahrál na další otázku. Jak vlastně dlouho trvá, než ovládání daného modelu dostanete, jak se tak říká, nějak do ruky? Předpokládám, že zpočátku se asi jako buď už drobným, nebo možná i větším haváriím člověk nevyhne. Je to tak? Padá každý samozřejmě a tyhle ty věci nelze přeskočit. Samozřejmě zase jako s rozvojem technologií, jo, už nám sem zase se dopřává určitý komfort v podobě stabilizačních systémů. A tím vlastně pomalinku se ty modely dostávají do kategorie dronů, bezpilotních prostředků opravdu, protože jsou schopní se ustabilizovat sami, napravit nějakou chybu toho člověka v určitých mezích tolerancí nebo jak on si to nastaví. Takže vlastně řekl bych, že zrychluje se vlastně i to, kdy se ten člověk může dopracovat k takhle drahému a složitému modelu, jo, protože ta technologie mu trochu pomůže. A čím byste třeba doporučil začít mladým modelářům? No jednoznačně nějakým středně velkým větroněm s tlačným motorem někde na velké louce, no, asi určitě. Aby tam bylo bezpečné přistání. Přesně, no, to třeba prostor. Vy se jmenujete zejména leteckým modelům, my jsme to tu zmínili, ať už to jsou letadla, vrtulníky nebo drony. Zmínil jste už jako malý, že jste se věnovali lodím, co třeba automobilové modely? Také vás to láká, nebo to jste neskoušel? K tomu jsem se vlastně ani nějak nedostal. Jsem byl tak vytížen vlastně tím lodním modelařením a pak vlastně přechodem na ty letadla, že nějak mě to minulo. A než od modelů půjdeme k dalšímu tématu, tak mě napadá, máte nějaký nesplněný modelářský sen? Je něco, co byste chtěl zkonstruovat, ale třeba díky financím nebo málo času jste to zkrátka nestihl doteď? No, můj modelářský sen v podstatě je zkonstruovat skutečný letadlo. Aha, tak to je velký cíl. A myslíte si, že, a tak asi předpokládám, že ano, je to tedy jako reálné? Máte nějaké indicie k tomu, že... Je to reálné, ty technologie dneska k tomu už jsou dostupné a vzhledem k tomu, že já spíš zabývám většině modely, což je třeba 3-4 metry, i jeden 5-metrový se realizoval, už se blížíte pomalu do kategorie ultralehkých letadel a ty technologie jsou tam velmi podobné, protože tam už jsou velmi podobné síly působí. Takže jako ano, je to blízko. Mimochodem, to je asi poměrně nákladná záležitost sestavit letadlo. To už se pohybujeme asi v řádu milionů. Je to tak. 100%. Pojďme tedy od modelů. Teďka jsem na Českou zemědělskou univerzitu. A představte nám ProLab, který zde právě na univerzitě sídlí. Tak je to ProLab. Dneska asi tak nějak bude slavit 3 roky, tuším. Od založení. Byla to myšlenka vlastně našeho pana děkana, docenta Maška a proděkana docenta Chotěborského, který v podstatě dali takový ten první poput a pokyn k tomu, aby se vytvořila prototypová laboratoř se zaměřením na moderní aditivní technologie na výrobu prototypů, což byla jasně jako dobrá myšlenka, dobrý směr, protože tyhle ty technologie dneska se dostávají do popředí a je potřeba jako sledovat ty trendy vlastně v průmyslu a těm studentům ukázat vlastně jakoby realitu dne, jaká je, když odejdou z té školy, aby opravdu ta škola držela krok vlastně s tou realitou. Takže tohle byly prvopočátky s tím, že já jsem byl teda přizván nebo osloven s prosbou o nějakou konzultaci. Já jsem se aditivní technologií zabýval asi 12 let předtím ještě, takže spolu jsme nějak konzultovali vybavení té laboratoře, jak by měla vypadat, opravdu všechno, aby tam bylo.
byl nějaký samozřejmě rozpočet, aby jsme se dobře vešli a tak. Takže takhle vlastně byl prvotní začátek. No a ta laboratoř vznikla primárně proto, aby jednak se tam jako ukazovaly tyhle ty aditivní technologie moderní, ale zároveň se tam byli, jsme tam schopni vyrobit některé prototypové součásti, třeba pro práce našich studentů nebo doktorandů do jejich disertačních prací. Když třeba něco vyvíjí, vymýšlí a navrhnou si nějakou věc, tak nemusí schánět někde okolo školy ve městech, já nevím, prostě venku. V různých společnostech, firmách a podobně. Něco vyrobili nákladně, staví se za námi a vlastně dokážeme to svými prostředky zrealizovat u nás. S tím, že díky vlastně aditivní technologii nebo rapid prototypingu, což vlastně zkrátka nějakého rychlého prototypování, můžeme provést třeba v relativně krátkých časech nějakou změnu, která vyšla z nějakých pokusů a zase může pokračovat ten člověk v té své práci a vlastně posouvá ho to na úplně jiné možnosti vyžití. Jako jo. Takže tohle byla taková hlavní myšlenka té prototypové laboratoře. A jaké projekty tam momentálně probíhají? Tak my vyrábíme tam, nebo testují se tam ku příkladu pro docenta Kroulíka nějaké postřikové trysky speciální. Jsou to dílčí drobné věci, než by tam jako byl samostatně projekt pro labu, co se týče teďka jakoby té sféry podpory těm studentům, ale my jsme se tam zaměřili ještě na jednu věc, což vlastně jsou aplikační drony, jako technologie vlastně taky teďka nově hodně jako se rozrůstající. A mohli jsme si to dovolit jenom díky tomu právě, že vybavení té laboratoře umožňuje, že jsme mohli spoustu věcí si tam vyrobit, vyzkoušet, pozměnit. Jo, využili jsme vlastně ty myšlenky rapid prototypingu i pro tenhle ten segment. Já se zeptám teď konkrétně, protože s těmi drony jste mi nahrál, tam vlastně můžu zmínit projekty Forestor, Argonaut a Locator, což jsou právě dronové technologie. Můžete nějak blíže představit? Ten Forestor, to vlastně v tom slovním základě toho forest slova les, tam byl vlastně domluven jako smluvní výzkum ze společností České lesy, nebo Lesy ČR. A v podstatě vzniklo to po nějaké konzultaci s oblastními řediteli, kdy jsme se bavili o prostupu autonomních technologií právě do tohohle segmentu, který je vlastně téměř nulový. A když jsme se dívali třeba i po světě, co se kde děje, nebo to, tak jsme nenašli vlastně nic jako relevantního. No a přímo reaguje na potřeby vlastně Lesů ČR, když teďka zalesňují plochy po vymícených vlastně kůrovcových stromech. Jo. Tak ty plochy je potřeba nějak prostě stále jako obhospodařovat, kultivovat. Bavíme se třeba o tom, že to jsou nekoneční řádky malých stromků, mezi kterými je potřeba třeba provádět mulčování nebo nějaké postřiky. No a na to není dostatečná kapacita lidí, jo. Takže ta kůrovcová kalamita způsobila opravdu obrovské problémy. Obrovské. A oni s tím jako personálně mají tyhle ty problémy a hodilo by se jim, kdyby právě tam jezdil nějaký autonomní stroj a mohl v podstatě být produktivnější než ten člověk, spolehlivější a taky bez starosti, jo, bezobslužný. Takže tohle byla taková první pobídka. My jsme vlastně tam zajeli za nima, podívali jsme se na ten terén, zhodnotili jsme v našich vůbec možnostech navrhnout vlastně takový stroj, který se tam vejde, bude přesně odpovídat těm řádkům a bude schopen vlastně tu práci vykonávat. Což využili jsme znalosti tady i samozřejmě členů tady katedry zemědělských strojů, zase z konstrukcí těch strojů, jo, všechno se tak hezky spojilo. No a možnosti výroby vlastně prototypingu toho pro labu a navrhli jsme a vytvořili jsme vlastně nějaký pásový takový pozemní dron, když to tak řeknu, autonomní, který je schopen se tam pohybovat v tom terénu. Je to tak, řekl bych, nepředstavujte si asi jako úplně les, ale spíš takovou horší louku. Oni mají to částečně zkultivovaný. Sehnali jsme nějaký mulčovače a vlastně dostali jsme říkali do fáze, že jsme před nějakými závěrečnými testy takového úplně prvního prototypu. Navrhli jsme ten stroj čistě elektrický.
Ne, že by to byla otázka nějaké environmentality, ale on se nám to tam dobře hodilo. Typově, jo, potřebovali jsme, aby byl nástroj těžký, což ty baterie v něm. Jasně, ty něco váží. Ta trakce se tím jako zlepší. A je to i taková lepší forma regulace, jo, kdy se pohybujeme, provádí se tam vlastně takový mikroopravy toho směru, kudy on jede, tak dobře se ta elektrika reguluje. Nějak jsme navrhli nějaký systém zase ze zkušeností, je to zvláštní, ale dostáváme zpátky k tomu modelaření, kde byly průniky nějakých prvních BLDC motorů a tak a litiových baterií, tam vlastně se to nějak osvědčilo. Ale sáhli jsme si k této technologii, jen jsme ji prostě zvětšili, dodali jsme ji do toho a výsledky nejsou špatný. Hmm. Ten stroj, když ho nabijete, tak je schopen 20 hodin v kuse. To je v podstatě pracovat. Skoro celý den, to je dobré. Což jo, a vlastně tam jsme si říkali, byli bychom rádi, kdyby třeba 6 hodin vydrželo. Jasně. Ale vydrží třeba 8 hodin a pak přes noc jako telefon byste ho dali na nabíječku, nabíjet se, tak to nějaký smysl jako dává, jo. Nekouří, nesmrdí, že jo, prostě nedělá hluk. Hmm. To taky není ve finále špatný. To určitě benefit. V lese, to se samozřejmě hodí. Jo, takže tohle vlastně je ten projekt Forestor. Co je zajímavé ještě, krom toho, že on má tři systémy řízení, jeden systém je klasický jako autíčko na dálkový ovládání. To dneska vidíme na trhu, že se právě jaký ty sekačky terénní a to všechno to má dálkovladače. A pak další systém, ten je zábavnější, že máte vlastně brýle virtuální reality, to známe, tak to si nasadíte vlastně a budete třeba sedět ve svém autě na rohu toho lesíku a budete se dívat z pohledu vlastně toho dronu, jak jede a kontrolovat si to, může to do toho řízení mluvit nebo ne. No a třetí forma je plně autonomní, kdy si na nějakém tabletu nebo na počítači třeba večer namapujete na mapovém podkladu tu dráhu a on ji sám prostě projíždí a ví, v kterých bodech má co dělat. Co je důležité ještě zapomenout, je, že nestačí jenom navrhnout ten stroj, ale musí být dobře a lehce ovladatelný pro ty lidi, protože to, že my s ním umíme zacházet, je jasný, když ho navrhneme, ale musíte nějak jako dostat do jejich povědomí, jak s ním zacházet. Hmm. A čím jednodušší to uděláte, tím snazší ten průnik potom je. Takže nastavili jsme tam i systém, kdy vlastně může odpovědná osoba tu dráhu jednou s tím strojem projet, prostě si ji projde a jede s ním a jenom tak jako zaklikává nějaký body, co se mu líbí při té cestě, on si to zapamatovává, tam přiřadíte tomu nějakou funkci, třeba tady zapni postřikovač nebo tady vypni mulčovač. Jo, a on potom už to zůstane na věky uložený a on potom kdokoliv jiný to tam doveze, tak to položí na kraj toho pozemku, spustí a ono už to zopakuje prostě po každý úplně stejně a to výrazně zjednoduší to ovládání. Tohle je vlastně asi v kostce princip Forestora. A Argonaut? Agronaut. Pardon, Agronaut. Je to slovní hříčka samozřejmě. Proto mi to přeskočilo, omlouvám se, ale nebudeme se vydávat hříčka. Do řecké mytologie. Názvy jsou důležitý, si myslím. Jo? Jako design je důležitý, jak i názvy jsou důležitý. A je to funkční aplikační dron, v podstatě je to nosič nějakých dneska asi chemikálí zatím s postříkovými lištami, což samo sobě není nějaká převratná věc. Jo? Ale my už máme třetí nebo teď už čtvrtou evoluci toho vývoje, protože vy když prostě zvětšujete takovýhle zařízení, dáváte mu nějakou zátěž, chcete po něm nějakou práci, tak to, co vám funguje třeba, já nevím, v půlmetrovém vydání, tak v metrovém už způsobuje spoustu problémů. Ty my samozřejmě zjišťujeme, jak to testujeme a upravujeme ten design dál a dál. Díky možnostem zase toho prolabu jsme schopni poměrně rychle to aplikovat a vytvořit rychle nový typ toho dronu. Že jsme se dostali dneska už do čtvrtého typu. Zjistili jsme třeba, že musíme mít ochranný oblouky kolem vrtulí, protože někdy se pohybujete v blízkosti větví stromků a vlastně nad vrtulem je oblast nízkého tlaku. Čili takový potlak, on má tendenci nasát si ty větvičky, do vrtule. Došlo by ke kolizi a to nechcete, takže tam máme ochranný oblouk a na ně se přidělávají ochranné takové mřížky. Je to praktická věc, ale taky nás to nenapadlo. Jo? Lítali jsme v podstatě ve spolupráci s Prahou 6, jsme to testovali na
klínence Jírovcový na Kaštanech na Postřiku. Prostě a tam jsme si tohohle efektu samozřejmě všimli. Tak někdo řekne, to vás mohlo napadnout, ale nepadlo. No, tak jasně, proto se dělají ty testování, že jo, aby člověk odladil veškeré ty detaily. A poslední vlastně dronový projekt je Lokátor. Ten spočívá v čem? Lokátor je to vlastně, jak název říká, mě něco lokalizovat. Docentka Kumhálová tady na technice, krom jiného, co jako samozřejmě tady dělá, tak zároveň dělá skutečně reálně, nalítává ty pole s nějakým samokřídlem a prostě fotografuje to v nějakých spektrech, nějakých rozlišení a dokáže diagnostikovat z těch záznamů nějaké problémy, lokalizovat, sbírá ty data a nějak s tím potom pracuje. A my víme z reálného prostředí právě od ní jakoby ty nedostatky toho systému, který používá, jo? Že má to samokřídlo prostě z centrální vrtulí, musí ho vyhazovat ručně, tam nedá se spoustu věcí, jako nedá se do toho vstupovat, jo, je to zavřený systém, s přistáním jsou problémy a tak, ale dnešní technologie nám umožní to posunout jinam. Takže projekt Lokátor je v podstatě letadlo s pevným křídlem, když to tak řeknu, určené na to, aby nalítávalo relativně velké plochy na jeden let, kdy se vlastně šetří velmi energie tím, že vlastně na ten stlak nevyužíváme vrtule, ale křídlo. Ale implementovali jsme tam kolmý start a přistání, čili nepotřebuje nic odhazovat a i když přistává, tak nemusí mít nikde jako nějaký velký plochy, nevadí tam stromy. A ani nemusí třeba řešit to, jestli to prostředí, kam přistane, jestli je tvořené nějakými ostrými kameny nebo jenom hlínou trávou. To je jedna věc. Druhá věc je ta, že díky tomu, že vlastně ten stroj má několik motorů s vrtulema, tak se má takový, řekl bych, gyroskopický tendence. Nechce být vychylován. To je dobré, když právě děláte ty fotky. Jo? Takže se vám vlastně nehybe moc ten stroj ve vzduchu. No a třetí věc, kterou tam doděláváme, tak je samozřejmě ty drahé kamery. Což je asi jako nejdražší věc celého systému, tak my umisťujeme na vnitřní gimbal, což je stabilizační vlastně prvek té kamery, což tyhle ty malé systémy, která ona jako používá, nemají, jo, takže i ten záznam je zase jako lepší, tam jsou takový tři, jakoby, řekl bych, vylepšení. Takže to je projekt Lokátor. Ten, co je zvláštní, tam je propojení toho projektu Lokátoru a Agronautu vlastně v rámci systému precizního zemědělství, což je takový... O tom jsme se tady v předchozích dílech bavili několikrát. Hodně používaný termín, hodně je to in teďka. A vlastně i my vlastně v tom systému precizního zemědělství jsme obsažení, že jo? Takže jde o to, že v podstatě nebo chtěli bychom docílit momentu, kdy vlastně vystartuje nějaké záznamové zařízení typu Lokátor a v podstatě zjistí, co se odehrává na tom poli a ty svoje záznamy nějak vyhodnotí a ty data převede do toho aplikačního dronu, který dolítne přímo jenom na ty konkrétní místa, jasně, rozumím, kde zaúčinkuje a vrátí se zpátky a vlastně toho člověka z toho procesu vynecháme a pošleme mu na konci pouze zprávu typu ahoj, my jsme dneska zjistili, že třeba tamhle je takový problém, ale tak jsme ho odstranili takhle, posíláme k tomu třeba nějaký fotografie, tak to je takový cíl, který jsme chtěli dosáhnout. A to je vlastně systém precizní zemědělství, kdy vlastně zasahujete přesně tam s minimálními prostředky a dopadem vlastně i na tu krajinu. Že? Tak zní to zatím trošku jako science fiction, ale věřím, že je to opravdu otázka nejbližší doby. Naštěstí, ty technologie jako takové jsou. Je to spíš, ne že by člověk vymýšlel novou elektroniku nebo tak, ale jde to spíš jako o to konstrukčně to dobře zapojit a odladit, jo, a softwarově se připravit. Takže máte z čeho brát, jen to musíte dobře sestavit. Dobře poskládat, rozumím. Pojďme teď ke kampani Víme, co máme. Jestli byste nám ji mohl představit a vlastně zmínit i to, jak jste se do kampaně zapojil. Kampaň Víme, co máme byla vyhlášena vlastně ministerstvem obrany prostřednictvím náměstka ministryně Tomáše Kopečného. Ona vlastně jako říká, jako my jako armáda oslovujeme vás jako veškerý průmysl, výzkumní zařízení, laboratoře, univerzity. Řekněte nám, na čem konkrétně pracujete, jak jste daleko. A aby my jsme, když budeme něco potřebovat, s něčím pomoct, tak aby my jsme a priori nehledali někde venku za hranicema, ale vždycky se rádi obrátíme na ten český trh. Což nám přišlo jako hodně sympatický.
Ty drony vlastně v podstatě nebo UAV zařízení jsou zařízení takzvaně dvojího užitku. To je takový, jak to říct slušně je to řečeno, že se to dá použít prostě ještě úplně jiným způsobem. A my samozřejmě víme, že armáda se o takovouhle technologii zajímá, takže my jsme vlastně se ozvali náměstkovi a vlastně poslali jsme mu to portfolio, kterými se zabýváme. Co vlastně děláme, jaký otázky tam vyvstávají, jaký problémy, co musíme řešit a jak jsme to vyřešili, jak jsme to udělali, což je zaujalo a byli jsme pozvaní prostě na nějakou spolupráci. Vy jste měl dokonce tu čest představit vlastně 27 unijním ministrům na Pražském hradě váš program dronový. Vlastně z Česka tam byly jenom 4 subjekty, jestli se nepletu. Zaujaly tedy armádu nebo armády v tomhle případě vaše projekty? A musím říct, že zaujaly. Byl to takový, já bych řekl snad až jakoby tahák tam prostě. Úplně, jo. Ten highlight, jak se říká. Takový highlight, no. My jsme tam byli tam, bylo vlastně byly osloveny 4 subjekty, byl osloven vlastně výrobce českých 3D tiskáren Průša, což je dobrá značka česká, hodně známá, tak to nebylo divu. Výzkumný ústav letectví tam byl, ty tam měli nějaký mikrosatelit, ČVUT tam byla vlastně s robotikou, no a za ty drony, UAV prostředky, pracovní stroje jsme tam byli osloveni my jako ČZU, technická fakulta, což jsme brali pro takovou velkou poctu, teda, jo, musím tak říct. To samozřejmě, mezi takovouhle společností to určitě tak je. My jsme měli s naším panem děkanem, my jsme 2 drony toho agronauta a pak druhou verzi, která byla pro takové druhé užití, tak jako řek. A jeli jsme tam, mysleli jsme, že to vlastně jenom bude jako vystavený a tím to pro nás skončí, ale plán byl jiný, tak musím říct, že oni po tom jednání vlastně přišli jako všichni ty unijní ministři obrany v čele s naší paní ministryní Černochovou. S nimi byli náměstci, je pak generálové a asi 80 lidí, prostě hodně sesypali se tam na nás, no ale museli jsme jim teda říct napřímo během chvilky vlastně, co vlastně děláme. Takže plně nečekaně jsme tam prezentovali před takovouhle sešlostí vlastně ten náš program dronů. Potom byla volná diskuze, tak jsme si říkali, jako spadlo to z nás trošičku, ale oni se právě sesypali na nás, protože tyhle ty věci jim byly asi jakoby typologicky nejbližší. Ono i v dnešní době vidíme to na bitevním poli, že ty drony hrají velkou roli. Takže... No, obrovskou. Tam, co jsme se bavili, bude docházet k nějakému přezbrojování a tak. Jako, je to opravdu, ten dron je dneska, jak říkáte, highlight. Jo? Jako, opravdu je to hodně jako horký téma. Takže museli jsme tam pak dál pokračovat v těch diskuzích s nimi a řešit to. A jo, jako to bylo dobrý. No. Takže úspěšná mise, dá se říct. Tam bylo ještě, musím teda říct, tam bylo celá, jako by, bylo to hodně hlídaná akce samozřejmě. Jo. Tak to pochopitelně. Tam jsme se vlastně dosy jakoby pobavili, protože my jsme projeli s maketou vojenského dronu, který měl vlastně v sobě v tom zásobníku makety 2 jako minometných granátů. A jak jsme to tam nesli, tak nám vypadl jeden a začal jsem tam po té podlaze prostě tam k těm lidem a si říkají, oni nás sem pustí, že jo. Tak to je hezké, že jsem tam vyvalil minometný granát. Pojďme teď na vaše zahraniční spolupráce. Můžu zmínit určitě, že spolupracujete s Tomahawk Aviation, ovšem mě zaujala zejména třeba společnost Saab Aeronautical a také Dufour Aerospace. Většina posluchačů si Saab vybaví jako automobilku, ale oni opravdu od samého začátku se věnují spíše letadlům a tryskovým letadlům pak následně. Mě by zajímalo, a vím, že asi tam budete vázán částečně mlčenlivostí, bavili jsme se o tom, že samozřejmě ty projekty nesmíme úplně jako vypouštět, ale v čem třeba se Saabem spočívala ta spolupráce, jestli to lze obecně nějak jenom nastínit? Můžu to obecně nastínit. Tam bylo potřeba v podstatě vytvořit makety
určitých typů podvěsných zbraní pro obchodní výstavy typu ve Farnborough a tak, s tím, že jsme dostali přístup vlastně k těm skutečným, aby chápu, jsme abyste to mohli skopírovat. To ale samozřejmě tam ta mlčenlivost. Tomu rozumím, to určitě do toho nebudu dál zabředávat. A jestli se tedy mohu zeptat ještě na spolupráci s Dufour Aerospace, tam šlo o nějaký třeba vesmírný projekt nebo něco takového? To není to jakoby vesmírný projekt, to je švýcarská firma startupová, která vlastně přišla s myšlenkou nějakého letadla s kolmým startem a potřebovala vytvořit 50% demonstrátor, ale s tím, že oni neřešili technickou stránku věci. Oni vlastně jenom nám dali ideovou kresbu. Jo, a takže vy jste to vlastně musel celé vymyslet. Oni měli v podstatě nějaký testy s malým polystyrenovým metrovým modílkem, ale víte, tam vám jakoby nefungují ty paralely, že co funguje u malého, zákonitě bude u velkého. To tak jakoby úplně není. Jo, takže tam bylo mraky problémů, ale my jsme to prostě nějak dotáhli do konce. Zařízení pro celý jsme vyrobili a převezl se teda do Švýcarska, měl za sebou asi 400 úspěšných letů, opravdu spousty měření a to. Tam se podílelo do subjektů, tam je ETH Zurich, tam byli doktorandi, to jsme na společný večeři, tam jsme si s nimi povídali lidi, co programují PixHawk, což je jako čínská firma, která dělá v podstatě Arduinový řídící jednotky na drony. Jo? Tak je zvláštní, že má vlastně ty programátory v tom Švýcarsku jako takhle, jo, jak je to takový globalizovaný svět. Jasně. Takže i ty tam byly a to se všechno jakoby dohromady řešilo, ale víte, je dobrý, jakože tenhle ten projekt směřuje k nějakému konci. Jo. Většina startupových takovýchhle projektů, nebo když se podíváte na Google, uvidíte spousty prezentací, spousty obrázků 3D modelů a tak, a ty firmy prostě si berou peníze, pak zaniknou, já nevím. Jo. Ale tady opravdu oni to dotáhli, posunuli se o ten level, kdy by přišly i ty certifikace v tom Švýcarsku a to dokonce, co takhle ještě sleduju, tak udělali kontrakt s Amerikou, tam něco dovážet a připravují se na stavbu skutečných jednaku jedný letadla, kdy už uvažují jako uvožení lidí. No. Takže to je ten jeden z těch startupů, které fungují ano, přesně tak ano, dlouhodobě. Ano. Vy jste se také zúčastnil letos Future Forces Forum 2022, což je výstava, kde jsou opravdu špičky z vašeho oboru. Je to pro vás po těch letech v designu, modelování, prototypování, oceněním vaší práce, berete to tak, že jste byl přizván? Určitě. My jsme se byli podívat, je to možná 4 roky zpátky, tak jsme tam byli pozvaný jenom jako se podívat. A já jsem se jako říkal, no, že by to bylo opravdu super tam někdy něco vystavovat, což mi bylo naznačeno, že na to můžu rovnou. Jo, ale situace se nějak změnila a při spolupráci vlastně a konzultací s armádou, s Univerzitou obrany a tak byli jsme pozvaný, aby jsme tam taky jako vystavili, čím se my jako zabýváme, takže ano, no, v podstatě je to pro nás veliká opravdu. Jaká vlastně na vaší práci je ta odezva ze zahraničí? My jsme zmínili některé ty spolupráce, ale třeba o jakou z vašich technologií, nebo co nejčastěji jako ty pracovní úkony provádíte, po čem je největší poptávka? My jsme v kontaktu s asijskou částí, speciálně teda, nebo přesně Malajzie, Indonésie, kde probíhají jednání, a ta odezva je jako obrovská. Jo, až jako mi to nepřišlo logický. Já jsem si vždycky myslel, prostě oni mají blíž jakoby tu Čínu a ta Čína vlastně je producent takovýhle věcí. Opravdu oni do toho šlapou, a tak jestli je nějaký téma, do kterého oni nešlapou. To je pravda v dnešní době. Opravdu jako to, ale jestli my máme nějaký zvláštní jméno ve světě, víte, jako nevím, jo, prostě, ale hrozně jako na to jako slyší. Ono dneska vůbec, a to je díky i tomu konfliktu na Ukrajině, jak řeknete slovo dron, tak vlastně jak kdyby se zastavil svět a všichni jenom řeší tohle. Jo, a ty aplikace jsou různé. My to třeba tady rozdělíme. My se a priori věnujeme samozřejmě k těm zemědělským aplikacím. Jasně, tak to se nabízí, ano. A okrajově ano, můžou se použít ty naše zařízení i na jiný účely. Ale oni to třeba v tom světě nemají jakhle rozdělený. Takže my, když si o tom povídáme, tak vlastně se zvolna přechází od nějakých zemědělských aplikací do třeba do ochranných složek, jo, do hlídání hranic, ostrahy objektů. My jsme třeba na tý Future Forces Forum měli i návštěvu z ČEZu.
Jo, kdy zrovna taky, což teď není svět, ale řešili třeba ochranu vlastně těch objektů, jo. Takže tam se to jakoby prolíná, jo, a co specificky bylo asi nejzajímavější, tak z té Malajzie, že by chtěli sledovat tygry, co mě jako dost překvapilo. Tak to je hezké. Což je asi jakoby zvláštní, ale u nich je to asi úplně normální. Jo. Věřím tomu. Jo, a druhým krokem vlastně bylo zase ta Indonésie, tak zase řešila nějak migranty z Filipín, tuším, že si mají velký problém. Obecně, co takhle víme, tak v důsledku covidové krize vlastně tam se zastavila nějaká fluktuace lidí a oni jim tam zase jako do té Indonésie chodili pracovat jako z jiných států, ty teďka nemůžou, mají nedostatek lidí a uvědomili si, že jedna z možných cest je právě využití automatizačních technologií. Mm. Jo, takže i to je ten boom, nejenom ta Ukrajina, ale ještě důsledek covidové krize. Jo. Takže drony opravdu se dají použít v leckém odvětví, když to tak poslouchám. A do budoucna zřejmě budou pomáhat. Jsi se bavili odvětví. Třeba o tom, že by už se tady i provedl výzkum, že se monitorovala vlastně palma olejná, vlastně její květ, jak to prostě, jakým je stádiu, tak to už se z toho dronu nějak jako zpracovává. Tak to je třeba aplikace. Bavili jsme se třeba s kolegou tady z Turecka, to se říkal třeba lískový oříšky, zase pro ten projekt Forestor, třeba tam něco mezi tím jezdilo, ale ono je to v docela složitém terénu. A ty roboti takhle pozemní nejsou schopní takhle projíždět takovýhle terén, ale ten Forestor je, takže tam třeba zase aplikace na lískový oříšky, jo? To nás jako nenapadne. No tak samozřejmě, to je tak specifické, že to určitě ne. Tak to je opravdu hezké. My se blížíme k závěru našeho rozhovoru a já přeci jenom vím, a mimochodem jste už v krátké době druhý fanoušek automobilových veteránů, který je tady v podcastu. Vy jste konkrétně fanouškem Mercedesů. Můžu se tedy zeptat, máte v garáži třeba nějaký klenot jako coupé 300 SL Gullwing? Tak na to mi asi finance úplně nestačí, musím teda říct. Chtěl bych ho, samozřejmě. Kdo ne, to je nádherné auto. Kdyby ho měl, asi by ho měl v obejváku. Koukal bych se na něj, popíjel bych u toho nějaký koňák, byla by to pohoda. Ale jako ta třída těch SL aut je pro mě fascinující, takže ano, jako mám, neřekl bych, že to je jako klenot, nebo to ne, ale v garáži jako máme dvě SL-a. A jezdíte třeba na srazy? Jezdíme na srazy. Ten COVID to taky trošku... Jasně, to byly dva roky, no. Ale jezdili jsme na třeba Mercedes Classic Days do toho, do Rakouska, nebo tak na ty mezinárodní srazy, nebo do Vídně. A to jsou hezký záležitosti. Tak to věřím. Jo, opravdu kulturní takový a... Jo, ta atmosféra kolem toho vlastně je i příjemná, takže jo, no, jsem, víš, když jsem nějaký, neřekl bych až veterán, spíš young timery, že veteráni tam bohužel to strašně potom finančně uskáče. Je mi to jasné. Já vám mnohokrát děkuji, že jste si našel dneska čas na to navštívit tady naše studio a být v podcastu Plném života České zemědělské univerzity. Dnešním hostem byl zástupce technické fakulty, konkrétně katedry materiálů a strojírenské technologie, inženýr Petr Hnízdil. A možná bych měl také uvést, že jste jeden z předních světových modelářů. Díky za váš čas a přeji samozřejmě hodně úspěchu. Hezký den. Děkuji vám za pozvání. A díky patří i vám, posluchačům a divákům našeho podcastu Plného života a budu se těšit u dalšího vydání. Na viděnou a naslyšenou.